Kuri Kejko má za sebou téměř 100 zápasů a William Kanko, slovenský debitant, žádný. Uvidíme, jak tady tento duel... Počkej, já se jdem zeptat. Jak se cítíš před takovým ostříleným kozákem? No, takže pohodě. Já tady mám milý informace, ale já samozřejmě jedná se v tom profesionálním ringu. Takže pojď. William Kanko, rok modrý. I still live my life with no fear. Já se můžeme těšit na další z duelů, který bude opět ve znamení 4 kol, každé od 3 minutách. Takže sekundanti, opus, kterým stalo se první kolo. Tak tady je to opět konečná, dámy a pánové. Debut Williama Kanka skončil vítězně. Dobře, já tedy připisuji další vítězství modrému rohu a už je mě to docela trapný, protože opravdu všechna vítězství jsou v modrém rohu. Pouze Jaromíra Konečná a Jana Putnová byli 0-0, jak se to tak říká, že jo? Takže počkáme na oficiální vyhlášení a já poprosím Pepu Lacinu do červeného rohu a Pavla Albrechta do rohu modrého, aby se pomalu chystali, abychom neměli zase nějaké ty prostoje. Vidět, že dneska to sviští, jsou to fofry, takže ať se nezdržujeme potom. Takže borci na střed. V tomto špílu vítězí William Kanko, rok modrý.